Tam ne! Kam jedeš? Tam ne, tam jezdí auta, Teresko, tam jeď. Tam doprava. Musíš tady mačkat. Podívej. Tady musíš mačkat. Podívej, tady dopředu, no. Počkej na druhou, takhle, zatočit. Počkej. Ne, ještě Tereska, potom zase ty. Tak, Teresko, jeď. Zvládneš to? To musíš mačkat, on to pojede samo. No na tátu, au! Ha! Na mě ne, he? Ja. Dej to z té trávy pryč, no. Teresko, zaber a jedem. Ne! Teresko, kam ty jezdíš? Na mamu. Tak, Teresko, teď táta. Dej tátovi.